Večer mám s rostním panice, to bude švanda. Možná uteče? Takhle, já si to ale takhle přeju. Já myslím, že tohle potýnci úplně stačí. Magora tady máte, blázna ne. Já si to rád užívám. A večer ještě nepřišel. Takže si to užijeme. Ve vší velký parádě. Na tohle bych zapomněl. Tak jaký kůže bych si dneska měl vzít? Prdle? Že bych mohl třískovou hlavu? Já ale mám důvod. Vím, koho bych tím třísknul. Svýho ex-manžílka nebo manžílka. Já moc dobře vím, že se to nosí na levý ruce, ale bohužel je to na pravý, protože už to víme. Švanda musí být, a to stojí za to, ten život. Když už člověk má dvojí život, tak ať se člověk za ničím neskrývá a řekne svoji pravdu. Skol! Hammer! Hammer! Nikdy jsem se tím tajil, neprosím tajil. A já jdu do boje. A budu bojovat. I když vlastně nevím pro nic. Za nic. Za čuráka. Účty se mají vyřizovat. Čestně. Ať očekávám jí návštěvu.